Vítám vás u dalšího dílu pořadu Za oponou. Dnes zavítáme třeba do Národního divadla, kde odhalili plány na příští sezónu. Nejdříve se ale zastavíme v městských divadlech pražských, a to konkrétně v divadle Rokoko. Když přijdou diváci na představení do divadla Rokoko, tak možná ani netuší, že před samotnou divadelní hrou je v zákulisí nejméně hodinu skoro stejný ruch jako pak na jevišti. Herci se převlékají do kostýmů, v maskérně je líčí a někteří z nich si ještě přeříkávají ty nejobtížnější pasáže textu. Pojďme se mezi ně podívat. V divadle Rokoko je sice malé, ale úžasné zázemí. Platí to i o šatně, kde každý herec má připravený svůj kostým. Například jako já teď, jsem tu za strýčka Váňu. Je to tak, opravdu ty malé prostory se týkají od kulis až po herce. Kulisy se skladují jak ve foaje, tedy v místě pro samotné diváky, tak pod jevištěm, v propadlech i v katakombách, které tu zůstaly po válce. Herci mají šatny malé, nefunguje to tak jako v Hollywoodu, že by každá židle byla připsaná jednomu herci, ale kdo první přijde, ten první mele, tak to tedy funguje. Každý z herců má jinou metodu soustředění. Někdo chodí, někdo kouří, někdo sedí a popíjí kávu, někdo dělá jakože nic a povídá si s kolegy o čemkoliv, jen ne o té hře, co za chvíli začne. Naplno mají také technici, kostymérka, maskérka, inspicientka, ale i uvaděči. Zkrátka všechno musí za chvíli klapnout. Tak v prvé řadě je ideální, když všichni přijdou včas, protože to, když se stane, tak je nějaký klid na přípravu toho představení, takže to je v pořádku. Ovšem, tak řekněme, v 50-60% případů se to nestává. Někdo se někde zapomene nebo má nějaké natáčení, dobíhá na poslední chvíli a to už tady pobíhá nervózní inspicient, který se ho snaží telefonem nějak dovolat a zjistit, co se děje, takže to je jako velký zdroj nervozity. Pak samozřejmě všichni se musí nakostýmovat, nalíčit. Pak, když to je hudební představení, tak se rozespívávají. Každý má prostě takovou tu svoji půlhodinku rituální, kdy se snaží dostat do té své role, kdy se prostě snaží odstřihnout od toho všedního světa a připravit se na to vystoupení. Před představením má herec většinou napilno, pokud přijde ještě ne úplně brzo, tak se musí rychle nalíčit, zopakovat si text podle toho, jak velkou roli hraje. Dobré odpoledne. Je 107. reprízu začínáme za 15 minut. Jo, tak teď jste přesně slyšeli v zákulisí, jak to chodí 15 minut před začátkem. Pak je představení, ale s příchodem na jeviště to z vás nějak spadne, lehká nervozita není, spíš se herec snaží navnímat toho diváka. A pak je ta nejoblíbenější část večera a to je dát si po představení pivko. Jsou divadla, kam vás před představením ze zásady nikdy nepustí, jen výjimečně. Městská divadla pražská mezi ně rozhodně nepatří, protože po několika minutách si tu připadáte jako někde, kde vám je zkrátka dobře. V Rokoku je totiž útulno. I lidsky. Historie teda divadla Rokoka sahá až do roku 1915, kdy se poprvé otevřelo veřejnosti, ale nebyla to činohra takovou, jakou ji znáte teďkon. Byly to kabarety, nejznámější asi kabaret Červená sedma. Poté nabrala scénu v 60. letech popová scéna, no a poté činohra takovou, jakou ji znáte teďkon. Takže před 2 lety jsme slavili 100 let v divadle Rokoko. Pak, když se představení povede, tak si to ti herci odnášejí ten pocit z toho jeviště sebou a moc rádi se o tom popovídají, nejlépe u sklenice třeba vína, takže buď to tady přímo v zákulisí, kde máme takzvanou dekadentní místnost, která je k tomu způsobená, aby se tam mohlo diskutovat o divadle, nebo přejdou do klubu divadla ABC, nebo kamkoliv jinam, ale vlastně k tomu divadlu to patří nějakým způsobem, aby se po tom představení to trošku rozebralo. Možná, že až navštívíte některé z dalších představení v divadle Rokoko, tak si vzpomenete na to, jaké je to tu za oponou. Že je tam také neméně rušno jako na jevišti. Státní opera má za sebou téměř polovinu z celkové rekonstrukce. Opravují se zkušebny, jeviště i prostor pro diváky. A rekonstrukce se dočká i další významná kulturní památka. Nová scéna Národního divadla. Ministr kultury Ilja Šmíd společně s premiérem Andrejem Babišem navštívili státní operu v rekonstrukci a novou scénu Národního divadla, která se na ní teprve chystá. Ve státní opeře se opravují hlavně prostory pro diváky a jeviště. Momentálně probíhají restaurátorské práce, je to obnova divadelní technologie, ať jsou to věci k točně, ať jsou to k horní sféře, rozvody, instalací, zednické práce. Chtěli bychom začít během tohoto roku stihnout vlastně obnovu celého pláště historické budovy. Celý ten strop jsme vlastně očistili
Následně se jednotlivé ty spáry preškrabávají, doplňují. Jednotlivé praskliny se musí prostě preškrábnout, kdyby tam byly náhodou chyby. A vlastně malo by tam větší tu jako hloubku té praskliny, takže se to následně spevní a doplní. Pak následuje nátěr a zlacení. Rekonstrukce státní opery, která začala 13. března loňského roku, by měla být dokončena v roce 2019. Rozpočet na celkovou opravu je přibližně 858 milionů korun. Vedle toho plánovaná rekonstrukce nové scény Národního divadla by se měla týkat primárně interiéru budovy. Mělo by se zásadním způsobem změnit hlediště a jeviště nové scény, tak aby tam vzniklo opravdu moderní multifunkční divadelní prostor s tím, že tam bude normálně kukat. Taková scéna, bude tam možné postavit hlediště ve tvaru U i ve tvaru arény. Já myslím, že potřebujeme novou scénu, moderní scénu a já myslím, že ty částky nejsou tak závratné, aby jsme je nenašli, ale je potřeba to naplánovat. Obnova nové scény Národního divadla by podle ředitele divadla Jana Buriana měla stát zhruba 700 milionů korun. Národní divadlo představilo premiérové tituly pro příští sezónu. Soubory činohry, opery, baletu a Laterny magiky nabídnou divákům skoro 20 nových inscenací. Chybět nebudou ani speciální představení věnované 100 letům Československé republiky. Národní divadlo se už teď chystá na další sezónu. Opera, činohra, balet a Laterna magika připravují celkem 19 premiér. Mezi nimi například Erbenovu Kytici, Labutí jezero nebo nové uvedení Libuše. Činohra chystá 8 premiér. V historické budově to bude Kytice od Erbena. Zajímavý je asi říct, že to je vůbec poprvé, co se to v Národním divadle dělá. Ve Stavovském divadle máme dvě dramatizace. První je román Noční práce od Jáchyma Topola. Já potom dělám od Zweiga Netrpělivost srdce, což je jeho jediný román. Třetí věc ve Stavovském divadle bude od Moliéra Mizantrop. Hned 4 premiéry pak bude mít činoherní soubor na nové scéně. Jsou takové trošku divočiny, jsou to vlastně zase české nebo světové premiéry. Když ta první se trošku tomu vymyká, vlastně k výročí osmičkovému děláme, jmenuje se to Plukovník Švec a je to vlastně legionářské drama z roku 1928. Potom já dělám Za krásu, tak se jmenuje taková pocta K.H. Hillarovi, což je režisér, který tady vlastně před skoro 100 lety působil po Vinohradském angažmá tady a myslím, že to je člověk, který ovlivnil nejvíc vůbec poetiku a české divadlo a přemýšlení o něm ve 20. století. Činohra dál připravuje adaptaci povídky Návštěva od Emila Hakla nebo hru Proslov k národu v režii Petry Tejnorové. Balet Národního divadla se pak v příští sezóně bude řídit sloganem Tradičně a osobitě. Máme 3 premiéry v příští sezóně. Ta první bude oslavou české státnosti. U příležitosti 100. výročí vzniku Československa uvedeme představení s názvem Kilián. Pro tuto příležitost vybral významný český choreograf Jiří Kilián 4 svá díla. Druhou premiérou budeme pokračovat v jednoduchosti a ryzosti klasické elegance a uvedeme Labutí jezero. Třetí premiéra sezóny je inspirovaná jedním z nejznámějších románů France Kafky, napsaná před více než 100 lety, Proces. Operní soubor chystá například Libuši, Beethovenova Fidelia, Dalibora Bedřicha Smetany nebo operu z prvky komedie del arte Láska ke třem pomerančům. Za největší úspěch ale považuje umělecký ředitel rekonstrukci státní opery, která pomalu spěje k svému cíli. Mám radost, že protáhneme zřejmě soubor státní opery tou rekonstrukcí a že až budou odcházet, že oni budou přicházet do rekonstruované budovy. To je takový jediný zářez, který si tak trochu připisuju k dobru. I Laterna magika chystá pro sezónu 2018-2019 jednu premiéru. Tou bude autorský projekt pro celou rodinu, který je volně inspirovaný zahradou Jiřího Trnky. Desetiminutovka plná pražského divadelního dění je u konce. Já vám děkuji za pozornost a budu se na vás těšit i příště. Brzy na viděnou.